Hezký dobrý večer. Pokud to náhodou nevíte, tak dnešní den je Mezinárodním dnem mrkve. Proto ta zářivá oranžová. Češi podceňují preventivní oční prohlídky u svých dětí. Zanedbání a podcenění takové lékařské péče přitom může vést až k závažným zdravotním problémům. Každý rok se v Česku narodí více než 7 000 dětí, kterým reálně hrozí tupozrakost. Dnešní Mezinárodní den mrkve má upozornit na důležitost prevence. Až půlroční objednací doby k očařům, ale i podcenění důležitosti prevence. Takové jsou nejčastější důvody, proč se Češi se svými dětmi k prohlídkám neženou. Tříletá dvojčata Petra a Vladimír by ale své rodiče mohla pochválit. Myslíme si, že prevence je důležitá, tak jsme dneska přišli nechat dětem zkontrolovat zrak. Jak to dopadlo? Zaplať vám mu dobře. Často i skrytou oční vadou, přitom trpí podle odhadů téměř čtvrtina školáků a desetina předškoláků. Dětský věk je totiž jediný věk, kdy se dá zachytit problém, který pak později už nejde léčit. Preventivní prohlídka u dětí, kde je v rodině oční zátěž, by měla proběhnout už v půl roce, jinak stačí až ve třech letech. Odhalit oční vadu dítěte v domácím prostředí může být velmi komplikované, v některých případech dokonce i nemožné. Dětské oko má elastickou čočku a ta dokáže zaostřit až 5 až 8 dioptrií. To znamená, že dítě může i takovouto vysokou vadu maskovat. Speciální přístroje navíc dnes dokážou vadu odhalit i na vzdálenost 1 metru. Velice krátkým, jednoduchým způsobem během několika vteřin bez zátěže dítěte vyšetří dioptrickou vadu a zásadní odchylky, které mohou zjistit šilhání. 4. duben se proto pro odborníky stal každoročně dnem, kdy na důležitost prevence v rámci mrkvového dne upozorňují. Světový den mrkve je spíše recesistický svátek, takže jsme přišli s projektem Mrkvovize, kde lidi se můžou fotografovat s mrkví místo brýlí. Pokud lékaři vrozenou vadu zjistí třeba až v 5 letech, je někdy obtížně léčitelná. V pubertě nebo v dospělosti už oftalmologové například tupozrakost napravit nemohou vůbec. Pro televizi Barrandov, Adam Novotný.